Kitty v Kiary světě. Ahoj Kitty v Kiara, vítejte u dalšího dílu Kiary svět. V dnešním díle budu hádat se v Mystery Boxu Challenge. No ale kde ten box? Jo, tak jdeme na to. Tak jo, máme tady první věc. Tak jo, co to je? Ne, já to už znám, než já. Ne, půj, co to je? Co to je? Já se bojím. Já se méně rozbrečím. To je jak maso. No, musí do sebe, to je vždycky nejlepší. Já nejdu znova, ne. Ne, je to maso. Je to syrový maso, podle mě. Já nevím, já se bojím, já to znovu nejdu. Ne, já to nešám, no fuj, ne, já se bojím. Překonej se. Kdo to je, talíř? Já to nechci šát. Můžeš to vzít do ruky? Jako? Je to něco živýho? Fuj. Počkat. Tak to je jaký cheesecake tohleto. Co to je? To je takový? Co to je? Fuj. Co to je? Já se bojím. Mám červenou ruku z toho. To je rajče. Ne, to nemůžu být rajče. Je to něco mrtvýho už. To je ryba mrtvá. Já nevím. Opět zčátku to jako bylo jak nějaký syrový maso, ten hořešek. Ale potom mi to připadalo jako cheesecake, ale podle mě tak jako cheesecake není. To žele je nějaký divný tohle. Já říkám, že to... asi... Já... Choboď? Ne. Maso. Maso. Podle mě je to nějaký divný maso, nějaký divný druh, který tam má nějaký hnusný... Větičky. Jo? Ne. Můžu se podívat, co to je? Já to vytáhnu. Ne! Co to je? To je cheesecake. Ne. To bych nikdy do huby nedala. Já nesnáším maso. Tak máme tady druhou věc. Doufám, že nebude tak nechutná, jako byla tamta. Protože to bych nikdy do pusy nedala. Tak jo, tady je talíř. Co to je? Jsi to můj. Je to něco asi hodně nechutného, co? Můžu to prsknout? Ne. Takže nejsou to takové ty bombonky, které se do pusy. Jak ti tam praskne puse. Je? Počkej, můžu si zavřít oči, jakože to vydat z toho? Tak jako to je takový strašně divný. Je to jako takový... Počkej, ty strašně jako... Podle mě je to nějaký vonavý stresový míček. To jsou prášky, ne, to není prášek, ale to je namytí prs, něco takového, že jo? No, jak to říkám. Takže máme tady třetí věc. Dobrý, to doufám není skidlu. Nějaká karti... To je ten disk, kam se dává CDčko. Ne, to je CDčko, to je to CDčko, protože tady je taková ta věcička. No. Počkat.
počkej. To je CDčko. To je něco takové, protože tady... Ne, nejcože. Tady je totiž takový ten čudla. Víte, co myslím, jako takový to... Myslím, že vždycky zamačkat. To musí být CDčko. No, to je kazeta, ne? Ne. Počkat. To je to. No a já nevím, jak se to říká, ale... No, ale uznáte mi to, že jo? Jo, jo! Diskata. Vlastně diskata. CDčko. Máme tady čtvrtou věc. Tak jo. Jogurt. Máme tady pátou věc. Tak jo. Jdeme na to. Tak ale jako to je lehký, to je vějíř. Vějíř? To říkám. Tak jo, máme tady šestou věc. Fuj. Tak pojďme. Tohle to je, to není puding, takže to bude určitě pikál. To znám, protože moje manažerka mi milé pikáme na každý cestě, takže jako co jiného by to bylo. A tohle to... No, to je obal z pika, ten není pika a ten obal je to. Polupený pikem. Tohle to je sedmá věc. Tak jo. Jo, to je tmňák. Podle mě je to nějaká ryba, protože to hodně jako začalo smrdět. No, to je nějaká konzerva určitě. Nebo ne konzerva jako pro psy, to ne, ale je tam určitě nějaká ryba. A podle mě je to takový to, jak jsou v tom ty zelený malinký kousičky, ale nevím, jak se to jmenuje. Je to nějaký pesto, ne, ale nevím, jak se to jmenuje. Ale jde, to mě rozhodně. Vím, že je to trošku průhledný, možná. Ale nevím, jak se to jmenuje. Fuj, to je ryba. A to je v pohodě. Ryba není tak strašná. Tak jo, teď jsme u osmý věci. Tak jo, můžu dělat z té strany? Je to živý? Je to mrtvý? To je vejce. To vejčko. Tak jo, máme tady devátou věc. Tak jo, všichni jste šla z té strany? Myslím, tak teď jdu se víc. Pro mě levý, levou, pro vás pravou, jo. Fuj. Co to je? To jsou nějaký listy. O, já možná vím. To je všechno zabalené dohromady, jenže je to v nějakém kapesníku. To je plínka. Já se bojím se koukat, já se radši nechci vzívat. Je tam jogurt. Uvnitř. Smetana. Počkat, já možná, ne, ještě poslední. Já možná vím, co tam. Uvnitř je to, co jste mi dávali úplně, myslím, jako druhý nebo první, jenže jste to rozmačkali. A nebo... Takže, podle mě uvnitř je plínka. A v té plínce jsou nějaký ryby věcečky, nějaký rozmačkaný ryby. Tak jo. Fuj, to je ten tuňák. Co to je? Já se bojím. No to říkám, to jsou nějaký ryby. Takže máme tady desátou věc. A dělám prostě takovou challenge. Když to uhodnu, tak to sním. Kousek se. Fuj, tak nějaká hlína, která je postižená. Ono se to hejbá. To je živý. No tak to nejím v žádném případě. Jako kdybych to ulovila. Ne, já se to bojím. Až to se to bojím. Tak to jsou červy. Prosím, že to mám špatně? To jsou červy, že jo? Krabici už nebudeme potřebovat.
Ale počkat, jaký mám vlastně skóre, kolik jsem jich uhádla? To není špatný. A co vy tým, Kiara? Jaký jste měli skóre vy? Nebo kolik byste jich uhodli? Napište dolů do komentářů. Tak tímto bych video ráda ukončila. Nezapomeňte na like a odběr se zvonečkem. Ahoj! Vítej v Kiary světě.